Tak je tady na Vysočině teplota teďka opravdu pod nebo kolem nuly, ale určitě není nad 10 stupňů a sami vidíte, že na Vysočině odolné včelky jakýsi prolet udělají. Jo, opravdu je zima. Nekecám. Přesto prostě kolem poledne na Vysočině, tohle teda oddělek, včeličky udělají prolet. Je to zajímavý, no. Mám pocit, že já se pám pak přesně, ještě pak v dalším videu, ale mám pocit, že teď je kolem 2 stupňů nad nulou. Je samozřejmě, že na slunku, nebo na... No ano, no, na slunku, protože bylo otočený k jihu, je teplota trošku jiná, ale každopádně je to zajímavý, no. Tak ne, je opravdu 1 stupeň nad nulou a čeličky mě tady dělají opravdu takový jednotlivý prolety, což je pěkný. Musím vyčistit, co vyčistit jde. Ano, už jsem tě rozčilil, přesně tak. Opravdu vylítávaj. Takže nebudu je tak rušit, aby se vrátila, samozřejmě. Jednotlivé prolety se opravdu konají z mých oddělků. V 1 stupni nad nulou na Vysočině. Takže jdu se do nich podívat, protože musím se kontrolovat, nebudu je nějak rozdělávat, bude to pohled pouze přes trubkovou folii. Podívám se nejdřív dolů, budu hledat vodu, musím mít jistotu, že se krásně už matky už kladou. Nikde nebudu prostě do včel víc lozit, ale takovou tu kontrolu běžnou, jakou dělám, každý rok udělám. Dělám u všech svých oddělků záložních. Tak a začnu prohlídkou toho oddělku Julečku, nebo toho oddělku, kde jsem se díval teď na ty prolety. Máme se dolů, měle já čistím teda každý týden. Když to nejde, tak jednou za 14 dní, ale dělám to schválně, protože chci mít opravdu perfektní přehled. Tohle je konkrétně za týden spát. Tady je vidět, že opravdu už asi, vím, že už asi 3 týdny se mě držijou v této části úlu, byly víc vpravo, postupně se posouvají, teda byly víc vlevo, postupně se posouvají doprava a navíc se rozšířily teda i semka. Tady nebyly k zadní části úlečku. To znamená, mám z toho absolutní přehled. Teče tady už voda, je to potečený, čili předpokládám, že matka už má plod založený, což by už měla mít a to už by chtěli, když jsme na Vysočině. A to je první, co jsem se dověděl z toho spadu. Ve spadu nikde nevidím žádného brouka, roztoče. Furt si zvykám říkat, nebo jsou zvyklý říkat brouka, říkají to všichni, když sem přijede za mnou nějaký jiný přítel včelař. Každopádně je to špatně, je to roztoč. Správně mě na to pár z vás upozornilo a upozorňuje a mají pravdu všichni, kdo upozorňují. Takže já myslím, že je to super, nikde nic nevidím. Jdu se pojet ještě na spad včeliček, ale se spadu měli, jsou spokojený. Ta voda signalizuje, jak říkám, že tam už je plot. To si ještě ověřím na strupku a folii, ale myslím si, že tady je to jasný. Včeličky jsem rozlučil, protože jsem jim sundal samozřejmě tu podložku, která jim tam kryla odplůvenu. Tak co se spadu týká, tak si myslím, že je to taky dobrý. Já tady spad vždycky dám mimo úl, ale když jsou takhle na zahradě, tak toho dám včelkám, teda ptáčkům, někde na nějaký viditelnější místo. Většinou ho nosím tamhle k buce, ale oni si ho najdou i tady. Hlavně ho nenechávám u úlu, aby to tam nehnilo a aby se mi tam nalákal ty ptáky. Tak, vrátíme pěkně si to. Zavřeme. A vrátím i očištěnou podložku, abych mohl číst. Důležité je, že udám tak, aby tam furt šel průvan. Jo? Tak, ještě budu monitorovat, ale už postupně pak budu oddělávat a bude to bez ničeho za chvilku. Jenom čistý si to, otevřený dno. Tak a teď se mrkneme na, nebo mrknu na to, jak vypadají včeličky
tady. No teda, musím popravdě říct, že tyhle jsou opravdu, tohle velmi, tenhle oddělek se mě velice podařil. Je velmi silný a je to opravdu i poznat. Za takových 14 dní tady budu dávat opravdu už možná 3 neděle. Podle počasí to není, člověk nemůže opravdu přesně říct, ale tady už opravdu budu pomaličku dávat asi příkrm. Abych je rozjel, abych pořádně rozkladl matku. Já to dělám každý rok, vím, že hodně z vás na to píše, že se to nedělá, že je to špatně. Já to ale dělám a opravdu to pomáhá na jaře těm včelám. Učuju pěkně, zakryju je, nebudu je vůbec víc splašit. Tady jsou v podstatě opravdu rozlezlí velice moc. Tenhle ten úleček je opravdu perfektní oddělek. Já si stojím za svým, že je vždycky moudřejší oddělek nehnát prostě do dvou nástavků 39-24, ale stačí pouze jeden, a to hodně plnej včel, tak aby byli silný a zazásobený a tu zimu pak líp přežijou a všechno funguje líp, než když je vyženete ten první rok, když ho založíte ten oddělek na dva nástavky 39-24, jsou zbytečně roztahaný, mají to zbytečně složitější. Tady sami vidíte, jak jsou obrovské síle ty včely, jo, ten oddělek, a jak se jim daří, jo, a jsou na jednom nástavku, je to normální oddělek založený normálně někdy na jaře minulého roku a později na jaře, ne úplně brzko z jara. Tohle je až v druhé vlně oddělku založeno, i přesto vidíte tu sílu. A samozřejmě vyhnat ho na dva nebyl problém, jo. To je určitě ne. Kdybych chtěl, tak ho na dva vyženu, postavil by to, ale bylo by to právě zbytečný, zbytečně roztahaný a myslím si, že takhle je to lepší. A teď ten vlastně po té první zimě to bude opravdu do velké síly, to včelstvo. Bude perfektně připravený a bude to dobrý včelstvo. Nahradím s nimi jedno svoje kmenové včelstvo. Tak u těch ostatních ulečků nemám řešeno, abych vysypával mrtvý včely ze dna, což většina plemenáčů nemá. Ale to nevadí, já vím, že ty včelky krásně tam přečkají. Je to opravdu po týdnu. Jsou takhle v komínu, 10 rámků, a když se podívám na tu podložku, tak tady v podstatě monitoru opět zase takový ten základ, jo. Po týdnu spadu. Hlavně hledám, jestli se mi tam opravdu neobjeví zase brouk, ale to už bych viděl, protože už tady neobjevuje přes 3 týdny nebo 4 vůbec ani jeden spad, takže jako co to monitoru takhle poctivě, protože mám vždycky období, kdy poctivě monitoru uklízím, a to se bohužel většinou trefí do toho období, kdy po mně chcou měl odevzdat, ale i tak prostě jsou schopné odevzdat měl jistým způsobem. A každopádně je pro mě ten monitoring důležitý. Já tak včely čtu, jak jsem už řekl mockrát. To znamená, vím, že dobrý, podívám se na další. Tak. Taky dobrý. Tak, tyhle ty myslím bývaly slabší, ale už je vidět, že už tam padáte měli víc, už se rozjíždí, ono slabší ve spadu měli, jsem teď myslel, ne slabší jako včely, jo, protože ono kolikrát ten spad je velmi mírný a je to, vypadá to jako, že tam včely nejsou, nebo že jsou slabí, ale oni jsou ve skutečnosti silní. Akorát prostě nespotřebovat jak zásoby, což taky není špatný. A pak se na jaře, nebo jak začne plodovat matka, začínají samozřejmě rozjíždět. Tak, když se na to podívám, já si myslím, že je to dobrý. A všechny oddělky mě krásně žijou. Tenhle ten má celou dobu slabší spad měli. Ovšem, co tady nevidím, nevidím tady moc mokro. Vidím to právě tady u toho, co měl skoro téměř žádnou, neměl, jako ve spadu. Přesto se tady objevuje už voda a víc spadu proti jiným týdnům. Čili naopak si myslím, že to slabý včelstvičko nebude, že bude dostatečně silný, ale že ta matka prostě to umí líp řídit, líp kočírovat. A tady už se plot objevuje. Vodu vidím i tady. Tady je taky voda. Tady si nejsem jistý a tady si taky nejsem jistý. Takže udělám to, co jsem udělat chtěl. Samozřejmě očistím si to, abych to tam vložil zpátky, a podívám se přes trubku folii z vrchu do těch úlů, jak to tam vypadá do těch oddělků. Tak, omrkneme to přes tu trubku folii. Tady vidím všude včely pohybující se. Vidím to všude.
nebudu je rušit, nebudu oddělávat. Samozřejmě já tady nechávám teď poslední dobou tu mateři mřížku, ale nevím, to asi udělám, ono mě to pak mate, protože ono to tam, já jsem mu tam nechal schválně, protože tady ty úly mě hodně plesnivěly. A když jsem mu tam nechal, bylo to, je to teď trochu nadzvednutý, je tam nějaký prostor, asi tam trošku proudí vzduch a už to neplesniví. Ale zase pořádně nevidím srážející se vodu a on se tady mleží, takže vypadá to, že jo. Vypadá to, že včeličky budou rychtik. Jo, tady jsou rozlezlí všude, přesně to odpovídá tomu, jak se dělat tam měl, nebudeme je rušit. Ukážu jenom záběr. Je to blbě vidět přes tu mateři břišku, říkám, udělávat to nebudu, jsou až senka. Jo, jsou až senka, pohybují se i tady, takže dobrý, přikryjeme je. Je to oddělek, s kterým jsem spokojen. Tak a podíváme se na další. Úplnou jistotu, že tady matka už klade nemám, jsme ale na Vysočině, takže zatím je to pro mě jenom opravdu taková spíš info než nutnost. Tak, jenom tady fučí, tady se včeličky nacházejí v tomhle prostoru. A tady jsou krásně rozlezlí, silný, tady jsou přes půl, tady jsou až tady, tady tam měl to ukazovala míň, tady jsou opravdu ty včely velmi rozlezlí, tady jsou odsuď, pocuď se mě to pohybuje, tady jsou všude. Tady je vidět, že tenhle ten oddělek je silný. Byť teda spad mívá normálně, ale nečekal jsem teda, že je až tak silný, že takhle rozlezlej. Takže a i ten pohled přes tu strupkovou folii mě taky dost ukazuje. Určitě tyhle ty jsou silnější než ty modrý, podle toho, co vidím, ale nebudu je dlouho rušit. A půjdeme na další. A tady proti těm dvou zcela evidentně vidím opravdu, jak se to tady páří, jak je tady voda. Tak tady jsem si jistý, že matka se rozkladla už, jo. Tady si jistý nejsou těch dvou, ale tady u tohohle už opravdu ano. A podívám se, jak vypadají, protože tyhle byly, furt vykazovaly slabší spad, takže tady je názorná ukázka toho, jak to může mácť, jo. Že ta matka to prostě akorát líp pošéfovala. Tady opravdu plno vody, včelstva jsou tady se to pohybuje všude, se to tady hejbe, jo. Ten koláč sedí hlavně tady, koukám, spad byl ale v této části trochu, a tady se všude hejbou včely, tady je plný úplně ten nástavek, to je plný. Nenacházejí se akorát v tomhle prostoru, tady nic nevidím, jinak vidím všude pohybující se včelky, to znamená, to je vidět, jak je to matoucí, jo, a tady matka určitě klade, tady tohle včelstvo je velmi silný a matka klade, přitom spad je celou dobu opravdu nejmenší. Tak, přikryjeme je, super. Řekneme se tady na ty, tady co se týká těch včeliček, tak tady spad byl vždycky celkem silný. Řekl bych, že i silnější než jinde celou dobu a bylo to taky teď, tak se na ně mrknem. A tady určitě matka pluduje taky, tady už je všude voda. Tak a ano, a tady už vidíme, jak včelky se derou za světlem, co se děje tady jsou. No, tak tyhle jsou taky velmi silný. Tady ten spad odpovídá tomu, že to včelstvo je velmi silný, ta voda tam trošku byla vidět taky a je tady opravdu všude. Tady jsem si taky jistý, že matka se rozkladla a oddělek je velmi silný. Paráda. Přikryjeme, takže myslím si, že to nejhorší ze zimy mají včelky za sebou, vzhledem k tomu, že jsou v takovéhle síle, nepadají z nich, roztočí a matky začínají klasit tady na Vysočině. Brně tam vím, že už je to všechno rozkladené, ale tady nejsou si jisté ještě u těchto dvou. Ale on tam může být plot a může tam být málo, ona začíná vždycky po slunovratu, že každá ta včelí matička. Ale někdy dá prostě malý koláček, ten se vůbec nemusí moc projevit a postupně ho rozšiřuje, jak jsou schopny to ty včely uhřát. Tady u těch třech oddělků jsem si jistý, parádní síla. Úplně. Tady jsem si jistý taky v síle, ale uvidíme tady tyhle ty. Myslím si, že to bude bez problémů. To znamená, že naprostá spokojenost. Vzhledem k tomu, že je konec ledna, tak je to super. Co mě trošku překvapilo, tak fakt se mě líbilo, jak jsem tam ukazoval ty prolety, protože teď je doopravdy jeden stupeň, ještě jsem to ověřoval, doopravdy je 0 až 1 stupeň, u země asi fakt bude míň, čili úplně úžasný. Vzhledem k tomu, že by bylo nějak moc slunečno, se říct nedá, když se na to podíváte, takže jsou to prostě včely opravdu asi zvyklí
na ledacos. Se mně moc líbí. Tak. No a můj závěr z rychlé kontroly pohledové je, že jsem spokojen a bude se mi líp spát s oddělkama na Vysočině. A jdem vstupovat do kmenových včel. Tak holky, ještě chvíli máte tady jaro, lísky a podobně. To bude první.